Jmenuji se Steve Goldman a bydlím v Portlandu se svým kamarádem Jerrym. Jerryho jsem potkal už ve školce a už tam jsem věděl, že budeme nerozlučná dvojka. Vždy jsme byli jeden druhému oporou, i v těch nejhorších časech. Tenkrát na základní škole jsem si oblíbil focení a byl jsem překvapen, že to nadchlo i Jerryho. Popravdě jsem se hodně divil. U ničeho dlouho nevydržel a smysl pro detail mu taky chyběl. Ale když začal fotit, tak byl výsledek vždy dokonalý. Jak šel čas, tak jsme se zlepšovali. Pořídili si novou techniku a nabrali spoustu zkušeností. Fotili jsme skoro vše. Auta, svatby, různé budovy i nějaké ty odvážnější fotky. Poslední dobou jsme ovšem čuchli k trochu jinému stylu focení. Začali jsme procházet různé opuštěné budovy. Lidem se to hodně líbí a je v tom i špetka adrenalinu. Jednou Jerry přišel s nápadem oblédnout staré sanatorium v Gales Creek. Když mi postupně četl, co se tam událo, nechtěl jsem o tom místě ani slyšet. Týrání a mučení pacientů tam bylo na denním pořádku. Jerry mě stále přemlouval, prosil a dával mi najevo, že s tím mi ublížit nemohou. Nemohl jsem to už vystát a tak jsem mu nakonec slíbil, že se tam pojedeme podívat. Dojeli jsme ke staré bráně, kde jsme odstavili auto a pobrali vybavení. Už z dálky jsem z toho místa neměl dobrý pocit. Velká, třípatrová budova, která byla z jedné strany obrostlá popínavou rostlinou a druhá část měla propadlou střechu. Už u vchodu jsem udělal pár fotek obrostlé části domu. Když jsme ovšem prošli vchodovými dveřmi, byl jsem překvapen. Malá mramorová fontánka uprostřed vstupní haly vypadala nedotčeně. Podobně na tom byla i deska recepčního pultu. Velké střešní okno sem propouštělo jen malý pramen slunečního světla. I když to tu vypadalo hezky, stále jsem se nemohl zbavit silného pocitu strachu. Mezitím, co jsem obdivoval tu malou fontánku, Jerry procházel různé písemnosti, které zde zůstaly. Hodně z nich už bylo nečitelných a to, co se přečíst dalo, tak to byly pouze různé faktury a účty. Přistoupil jsem k popraskaným dveřím a pokusil jsem se je otevřít. Můj pokus byl zbytečný. Hej, Jerry, hodila by se mi tu menší pomoc. Jerry si ještě něco vyfotil a přišel mi pomoct. Dveře povolily a my se ocitli na dlouhé chodbě, plné pevných dveří. Jerry si oprášil ruce a vydal se levým směrem. Na všech dveřích, co jsme míjeli, byl čitelný štítek s označením pokoje, malé okénko a malá dvířka. Na konci chodby se nacházely neoznačené, otevřené dveře. Jediné, co bylo v místnosti, bylo staré křeslo a u něj malý pojízdný stoleček. Steve, posaď se tam a já tě cvaknu, ať máš aspoň památku. A začal se smát. Protočil jsem nad tím oči. Tak, ať to máme rychle za sebou. Pomyslel jsem si a usedl do křesla. Všiml jsem si tlustých kožených popruhů. Nechtěl jsem ani přemýšlet nad tím, kolik lidí zde bylo připoutáno. A co hůř, co si tu museli prožít. Jerry na mě párkrát bliknul bleskem. Zvuk pracujícího fotoaparátu mě aspoň trochu uklidňoval. Podíval se na fotky a pohybem ruky mi naznačil, abych se na fotku šel podívat. Můj pokus se zvednout byl doprovázen mírnou nevolností. A radši jsem zůstal sedět. Začalo mi tepat v hlavě a pocítil se mi náznak závratě. Steve, jsi v... Bylo to poslední, co jsem slyšel, než se mi úplně zatmělo před očima. Druhá kapitola. V
Vstávat, pane Coltmane! Neznámý hlas mě přivedl opět k vědomí. Když jsem otevřel oči, stál přede mnou postarší, vousatý pán s kulatými brýlemi, které měl posazené na špičce velkého nosu. Za ním stála malá blondýnka ve středním věku a v ruce držela desky a propisku. Podle jejího oblečení jsem usoudil, že je to jakási sestřička. Porozhlédl jsem se po místnosti a dal bych ruku do ohně, že to byla ta místnost, kde jsme před chvílí byli s Jerrym. Bylo to divné, protože zde se čas vůbec nepodepsal. Chtěl jsem si promnout oči z toho ostrého světla, ale něco mi v tom bránilo. Podíval jsem se tím směrem a k mému překvapení jsem zjistil, že mám ruce a nohy připoutané k řemenům. Co to sakra je? Utrousil jsem, pokoušeje se uvolnit popruhy. Klid, pane Coltmane, nejdřív se trochu seznámíme. Upoutal muž moji pozornost. Já jsem doktor Vincent Lintwood, ředitel a doktor tohoto zařízení. A vy, pane Coltmane? Steve Coltman. Odtušil jsem z jeho protažení otázky. Ach ano, tak to bychom měli. Tak, Steve, povězte mi, kdy jste se narodil? Všiml jsem si zvláštního úškladku na doktorově obličeji. Docela mě to vyděsilo. 27. března 1996. Doktor se podrbal na bradě a potřepl si blíž ke mně. Je zvláštní, že pan Miles nám řekl úplně stejný rok narození. Když zmínil Jerryho jméno, musel jsem vědět, co s ním je. Kde je Jerry? Doktor si sundal brýle a začal si je čistit okrajem jeho pláště. Pan Miles má přijímací proceduru dávno za sebou a nyní už je ubytován. Sestro, poznamenejte, že pan Miles a pan Coltman se znají a oba vypověděli stejné roky narození. Sestra začala okamžitě přejíždět tuškou po papíře. Steve, jak jste se mohl narodit v roce, který ještě nebyl? Tvrdíte, že jste se narodil v roce 1996, ale je rok 1951. Rok 1951. Jak můžu být v roce 1951? Ten nesmysl, hlavní nesmysl. Musí to být sen. Ujišťoval jsem se. Doktor se postavil a otočil na sestru. Ubytujte pana Coltmana. Natáhl se po klice. Nebojte, Steve. Vaše přesvědčení o tom, že pocházíte z budoucnosti, brzo zmizí. Hodně brzy. To mi věřte. Vítejte v sanatoriu Galesky. S těmito slovy opustil místnost. Podíval jsem se na sestru, která ještě něco dopisovala do papíru. Když skončila, vytáhla z dlouhé kapsy jehlu. Tu mi brzo vpíchla do pravé ruky a vpustila mi polovinu obsahu jehly do těla. Uspávadlo. Samozřejmě. Dovtípil jsem se. Probudil jsem se na posteli v malé místnosti. Rozhlédl jsem se a zjistil, kde to jsem. Malá, odporná místnost. Ze zdí byla cítit plíseň. Malé umyvadlo a záchod. Stolek a k němu přiražená, rozpadající se židle. Na stole ležela kovová lžíce, která je byla známky používání, a dřevěná miska. U stropu neustále kapající vodní potruby. Mohl jsem se jen domnívat, že to je voda. Kapky dopadaly ve stejném rytmu na špinavou podlahu. Hlavu položím mezi ruce. Jak je možné, že jsem v roce 1951 a navíc ještě v tom prokletém sanatoriu? Tohle musí být sen. Musím se jen probudit. No tak, probuď se. Probuď se. Probuď se. S přemýšlením mě vyrušil cvakající zvuk a otevření otvoru ve dveřích. Podej mi misku. Ozval se ženský hlas za dveřmi. Misku jsem prostrčil otvorem. Když se mi vrátila, byla plná bílé hmoty. Mohu se zeptat, co to je a jestli to je vůbec k jídlu? Ovesná kaše. A jestli ti nevoní, tak to máš smůlu.
Nic jiného nedostaneš. A otvor byl se zavrzáním zase zavřený. Tak jestli tohle je k jídlu, tak to radši umřu hlady. Přehraboval jsem se v obsahu misky a přemýšlel, zdali mi to alespoň vzdáleně připomíná ovesnou kaši. Položil jsem ji na stůl a radši jsem se snažil usnout. Probudilo mě až bouchání na dveře. Tak podáš mi už tu misku? Kouknu na dveře a otvor je otevřený. Ne, díky, ještě mi zbyla plná miska ze včera. Hned jak jsem dopověděl, se otvor zavřel. Otočil jsem se na posteli a přemýšlel, co mě tu čeká. V tu chvíli mi projel mráz po zádech. Z ničeho nic se totiž ozval výkřik. Mužský křik musel být slyšet v celé budově. Přiběhl jsem k okénku ve dveřích, jestli něco neuvidím. Viděl jsem jen prázdnou chodbu, ale křik se linul dál. Intenzita se neustále zvětšovala. Až najednou. Ticho. Po křiku nebylo ani památky. Nechtěl jsem ani myslet na to, proč tak křičel. A už vůbec, proč přestal? Třetí kapitola. Jelikož v pokoji není okno ani hodiny, musím odradovat plynutí času na rozdávání jídla. Zjistil jsem, že se rozdává 3x za den. Pokaždé ovšem odmítnu. Už je to asi druhý den, co piju jen tu odpornou vodu z kohoutku. Otvor ve dveřích se zase otevírá a já už připravuju svou nacvičenou větu. Misku! Ne, děkuji, nemám hlad. Řekla jsem misku! Je ta ženská snad hluchá? Ne! Tak a dost! Hned jdu za doktorem. Ten ti tu tvoji hladovku hned rozmluví. Zanedlouho se dveře začnou otevírat a v nich stojí ten starý doktor. Pane Coltmane, slyšel jsem, že odmítáte jíst. Jak tak koukám na váš stůl, tak je to pravda. No je pravda, že jsem to mohl alespoň spláchnout do záchodu, to je ono. Nemám hlad, pane Lindwoode. Opravdu? Zeptal se mě s povytaženým obočím. Kývnutím hlavy jsem mu dal najevo, že si zatím stojím. Jak myslíte? Udělal ke mně 2 rychlé kroky a udeřil mě do břicha. Druhou ranou na oko mě složil na zem. Když jsem ležel na zemi, nacpal mi do úst 2 prášky a zacpáním nosu mě donutil je spolknout. Tohle si vezmu, zatím to potřebovat nebudete. Popadl misko a s bouchnutím dveří odešel. Ještě nějakou chvíli jsem ležel na zemi, než jsem se vůbec pamatoval. Břicho mě po té ráně bolelo. Po chvilce se mi začalo dělat na zvracení. Křeče se rozlezly po celém břiše. Nevím, co mě to donutil spouknout, ale vím, že to nebylo nic dobrého. Rychle jsem se přesunul k záchodu. Tohle bude špatný. Už to bude určitě pár dní. Dny a noci beze spánku. Neustále křeče a bolest břicha. Už naštěstí nezvracím, ale křeče stále přetrvávají. Od návštěvy doktora se tady ta ženská s kaší neukázala. Popravdě, teď už bych tu kaši nebo co to je uvítal. Když už se mi podařilo usnout, tak to nebylo nadlouho. Ne, nechte mě jít! Ozvalo se za dveřmi. Neměl jsem sílu dojít k okénku, abych se podíval, ale bylo mi jasné, že ho táhnou po chodbě. Jestli jsem si myslel, že to je jen sen, tak jsem se šeredně pletl. Je to přímo noční můra. S touhle myšlenkou jsem se snažil ještě odpočinout. Nabrat aspoň nějakou sílu. Dveře se začaly pomalu otevírat. Stál v nich doktor a v ruce, co si držel. Když jsem se podíval tím směrem, nesl misko.
misku z kaši. Přišel až ke mně a podal mi ji i z lžíci. Na nic jsem nečekal a obsah celé misky byl během chvilky pryč. Nakonec nebyla tak hrozná. A jak se zaprášilo, co? Jsem rád, že jste přišel k rozumu, Steve. Jeho slova jsem moc nevnímal. Snažil jsem se spíš vyškrábat co nejvíc zbytků ze dna misky. Řeknu sestře, ať k vám zase jezdí. Zvedl se ze židle, zasunul ji a pomalu se blížil ke dveřím. Málem bych zapomněl, Steve. Zítra máte vaší první léčebnou proceduru. Doufám, že se budete těšit. A odešel. To, co řekl před odchodem, mi znělo v hlavě ještě dlouho po jeho odchodu. Zítra máte vaši první léčebnou proceduru. Nechci radši ani vědět, co se bude odehrávat. Strachem jsem nemohl ani spát. Neustále jsem přemýšlel nad tím, co mě bude čekat. První porci kaše jsem sníst dokázal. Ovšem další jsem si už jen vzal. A když sestra odešla, spláchl jsem jí do záchodu. Po nějaké době se dveře otevřely. Stála v nich sestřička a než jsem stihl cokoliv udělat, měl jsem v krku zapíchlou mě známou jehlu. Čtvrtá kapitola. Zpět do reality mě probudil až doktorův kašel. Když jsem rozlepil oči, uviděl jsem místnost podobnou té, ve které jsem viděl doktora poprvé. Tahle ale nevypadala tak pěkně. Popraskaná omítka na zdech, na zemi skvrny připomíná je zaschlou krev. A ten pach, jakéhosi dezinfekčního prostředku. Když už jste při vědomí, pane Coltmane, můžeme začít s menší lekcí historie. Co říkáte? Doktor se pomalým krokem blížil k větší tmavé krabici, ze které se táhly tlusté kabely jak do zdi, tak i na židli, ke které jsem byl připoután železnými okovy. Na nich bylo zakončení tlustých kabelů. V tu chvíli mi bylo jasné, co bude následovat. Začneme hezky pomalu. Když to dořekla, ucítil jsem malé šimrání. Začínalo se pomalu šířit do celého těla. A potom to přišla. Okamžitá bolest. Všechny svaly se mi stáhly v bolestné agonii. Místa kontaktů se postupně víc a víc rozpalovaly. Jaké to je cítit pokrok vědy na vlastní kůži? Smál se mi do očí. Mezitím, co jsem se nemohl ani nadechnout. Postupně ubíral a zase přidával. Bavil se nad mojí bolestí. Trvalo to ještě nějakou dobu, než mě bolest opustila. Byl jsem vyčerpaný. Pro dnešek by to stačilo. Budeme pokračovat zase zítra. Víc už jsem nestihl vstřebat. Pískání v uších mě provázelo celou dobu. Nešlo se toho zbavit. Během dne se ve dveřích objevil doktor. Vždy mi posvítil baterkou do očí a zeptal se na datum narození. Má odpověď byla pokaždé stejná. Pouze si to poznamenal a odešel. Táhne se to už několik dní. Pokaždé v noci si pro mě přijde a mučí mě na tom elektrickém křesle. Dnes jsem i zvracel krev. Nemám chuť mu to říkat. Kdo ví, co by mi provedlo? Už nechci na to křesla. Nevím, jestli bych to tentokrát přežil. Až se tu staví, musím mu říct jiný datum. Musí to fungovat. Prostě musí. Dveře se otevřely. Doktor vešel, prohlédl mi oči a položil otázku. Chvilku jsem váhal, ale musím to zkusit. 1926. Vysoukal jsem ze sebe smyšlený datum. A Steve, myslel jsem, že jste pravdomluvný. Avšak opak je pravdou. Víte, to nejhorší, co můžete mezi těmito zdmi udělat, je mi lhát. Zklamal jste mě, opravdu. Ale nebojte, váš trest si užiju. Z jeho tváře nešlo nic vyčíst. Tak kamenný výraz jsem dlouho neviděl. To jsem musel hodit za hlavu. Teď mám mnohem větší problém.
Začínal jsem slyšet hlasy. Slabé, ale přeci jen. Snažil jsem se jim nevěnovat tolik pozornosti. Přece nejsem blázen. Pomyslel jsem si. Ale tohle místo mě postupně připraví o rozum, to je jasné. Podařilo se mi usnout, ale místo probuzení nebylo naposledy v mé celé. Byl jsem zase připoután na křesle. Tentokrát k němu nebyly připevněné kabely. Nevím, jestli se mám začít radovat. Nějakou chvíli jsem tu ještě seděl sám, a tak jsem měl možnost se trochu porozhlédnout. Ovládací mechanismus elektriky byl přikryt bílým prostěradlem. Všiml jsem si po své pravé straně dřevěné židle a malého pojízdného stolečku. Něco na něm bylo, ale zakrýval to kostkovaný ubrousek. Pan Linwood se objevil ve dveří. Přisedl si ke mně a odstranil ubrousek ze stolu, do kterého si utřel ruce. Okamžitě jsem měl výhled na sadu skalpelů, každý jinak tvarovaný. Kleště se zubovými výřezy a lahvičku s průzračnou tekutinou. Tu vzal a rovnou se z ní napil. Tohle si užijeme oba, neboj. Z jeho úst byl cítit silný zápach alkoholu. Ubrousek přehnul a zavázal mi ho okolo pusy. Abys nám tolik nevyváděl. Prohlásil a znovu se napil. Uchopil skalpel a začal ostrou čepelí přejíždět po mé tváři. Cítil jsem padající kapky krve, které opouštěly právě otevřené místa. První řez začal táhnout od očního víčka až k uchu. Takové tahy udělal ještě dvakrát. Jen to štípalo. A popravdě oproti elektrice to bylo nic. Připadalo mi, že vyřezává jednoduchý kříž na mé čelo. Když dokončil tah, sevřel skalpel v pěsti. Rychlým pohybem ho nasměroval přímo do mé levé ruky. Bolest se okamžitě dostavila. Můj křik utlumil kapesník v mých ústech. Slzy opouštěly mé oči a za chvíli jsem viděl rozmazaně. Napil se a vzal do ruky kleště. Uchopil do nich kůži a jedním škubnutím mi kus vytrhnul. Druhá, ještě větší bolest zachvátila místo, kde chyběl kus kůže. Křičel jsem, snažil se ho prosit, ale vyšlo z toho jen mumlání. Ani se nad tím nepozastavil. Uchopil další kousek kůže a opakoval postup. Pomalu jsem ztrácel vědomí. Cítil jsem jen nehoráznou bolest. Tak to teda ne! A vrazil mi facku, aby mě probudil. Coltmane, nic nevydržíš. I ten Miles vydržel déle než ty. Kleště zahodil a popadl láhev s alkoholem. Vytáhl mi skalpel z ruky, napil se a zbývající obsah mi nalil do ran. Tuhle bolest už jsem neustal. Probudil jsem se ve své cele. Moje pravá ruka byla v jednom ohni, ale aspoň jsem měl vše ovázané. Každý den přišla sestřička, aby mi převázala obvazy a zkontrolovala rány. Nechtěl jsem je vidět. Tohle nezvládnu. Radši umřu, než abych něco z toho znovu podstoupil. Napadla mě poslední šance, jak z toho. Pokusit se o útěk. Dveře se nezamykají, pouze se zabouchávají. Když mezi ně dám něco, aby se západka nezacvakla, mohla by to být moje cesta ven. Ohnul jsem lžíci a připravil do dveří tak, aby se nedovřely úplně. Když sestra přišla, obměnila mi obvazy a šla pryč. Byl jsem nervózní. Když dovírala dveře, tak nebylo slyšet žádné cvaknutí. Chvilku jsem počkal a pak vyzkoušel, jestli zůstaly otevřené. Měl jsem co dělat, abych nezačal křičet radostí, ale bylo brzo na radování. Cesta teprve začala. Musel jsem počkat, než přijde noc. Měl jsem štěstí, když přišla sestra s kaší a ničeho si nevšimla. Když už jsem si byl jistý, že je dost večer, rozhodl jsem se konat. Je čas. Potichu jsem otevřel dveře a vykouknul jsem ven. Nikdo na chodbě nebyl.
Tak jsem mohl vyrazit. Byl jsem rozhodnutý, že utečeme s Jerrym. Potíž je, že nevím, kde je, takže ho musím najít. Postupně nakoukávám okénkem do každých cel, ale zatím bez úspěchu. Když jsem narazil na dveře cely LR 012, slyšel jsem Jerryho hlas. Bylo příjemné ho opět slyšet. Víc už ne. Už mě nedostaneš, mě ne. Slyšel jsem. Když jsem nakoukl skrz okénko, nevěřil jsem vlastním očím. Takhle bych svého kamaráda nepoznal. Tvář měl celou zjizvenou. Polovinu vlasů neměl. A i několik zubů mu chybělo. Natočil se trochu na stranu. A já si všimnul, že mu chybí ucho. Co mu ten bastard prováděl? Musí rychle pryč. Jerry přehodil prostěradlo přes potrubí a stoupnul si na židli, aby ho mohl uvázat. Jediné vysvobození je smrt. Tohle je peklo. Tohle je peklo. Smrt. Neustále opakoval. Otevřel jsem dvířka na jídlo. Jerry, to jsem já, Steve. Musíme utéct, stačí, když najdu klíč k otevření dveří. Zašeptal jsem skrz otvor. Steve, jsi to ty? Jo, padáme odsud. Podíval se směrem ke stropu. Odsud vede jen jediná cesta, příteli. Jsi pouze přelud. Výplod mého podvědomí, ale to brzo skončí. Už budu volný, víš? Smrt. Musel jsem se rozhlédnout. Zda je na chodbě stále čistá. Jerry, nech toho. Jdu najít klíče. Zvedal jsem se do otvoru a podíval se přes okénko. Uvidíme se venku, Steve. S Bohem. Jak dopověděl poslední slova? Podkopl židli pod sebou. V tu chvíli mé tělo naprosto stuhlo. Nemohl jsem se ani pohnout. Jen jsem stál na místě a sledoval, jak mému nejlepšímu kamarádovi dochází vzduch. Projela mnou vlna beznaděje. A najednou nic. Už jsem jen sledoval pouze jeho utrápený pohled bez života. Měl jsem chuť řvát. Měl jsem co dělat, abych se nesesunul na zem. Ale teď už nesmím zastavit. Musím bojovat až do konce. Bojovat za Jerryho. Mířil jsem postupně dál chodbou. Pozastavil jsem se u masivních dřevěných dveří. Teď už jen. Už jen projít přes recepci a budu venku. Otevřel jsem dveře a rozbil se k hlavnímu vchodu. Křik sestry musel jít stranou. Už jen kousek. Pevně jsem uchopil kliku a veškerou silou, co mi zbyla, jsem se opřel do dveří. Silná záře bílého světla mě okamžitě oslnila. Epilog. Stále pípání. To bylo to první, co jsem slyšel, když jsem přišel k vědomí. Rozhlédl jsem se kolem sebe, abych zjistil, kde to vlastně jsem. Nemocniční pokoj mi byl jasnou odpovědí. Takže to nakonec byl jen sen, pomyslel jsem si. Ovšem pohled na mou ruku mi moje myšlenky i hned vyvrátil. Celá pravá ruka byla ovázaná silnou vrstvou obvazu. Dveře se začaly pomalu otevírat. Vstoupila mladá sestra, která se při prvním pohledu na mě okamžitě zastavila. Otočila se a popoběhla k místu, ze kterého před malou chvíli přišla. Doktora! Okamžitě doktora na 15. Ten v komatu se probral! Cože? Já byl v komatu? Nesmysl. Z mého přemýšlení mě vyrušil příchod doktora. Opravdu? Zkontrolujte životní funkce! Po chvilce kontrolování se na mě doktor usmál. Vše je v pořádku. Jak se cítíte, pane Coltmane? Už mi bylo lépe, to mi věřte. Co si pamatujete jako poslední? No, šli jsme s Jerrym do toho starého sanatoria. Udělali jsme tam pár fotek a musel jsem se zastavit. Všechny ty vzpomínky.
Všechna ta bolest. Víte, policie vás našla u vchodových dveří do budovy sanatoria. Bylo to zhruba před 3 měsíci. Mého nechápavého výrazu si doktor všimnul. Strážník s vámi určitě bude chtít mluvit. Dám mu hned vědět, že jste při vědomí. Policista tu byl opravdu brzo. Slušně se zeptal, zda může dál, a čekal na mou odpověď. Chraplavým hlasem jsem ho pozval dovnitř. Přišel, sundal si čepici a představil se. Dobrý den, jsem strážník Pearton. Pokud by vám nevadilo, chtěl bych vědět vše, co si pamatujete. Začal jsem mu postupně vyprávět celý příběh. Jak jsme s Jerrym jeli do sanatoria, tu podivnou místnost, ve které jsem upadl do bezvědomí, vše o doktoru Linwoodovi a co se mi dělo. Vše si pečlivě zapisoval. Pokračoval jsem mučením a pak jsem se pokusil utéct. Tam jsem se zastavil. Policista se na mě podíval tázavým pohledem. Kde je vůbec Jerry? Strážník mlčel. Slezy začaly samovolně putovat po mé tváři. Takže to, co se stalo, byla nakonec nějaká zvrácená pravda. Našli jste ho v budově v pokoji LR012. Znetvořeného, zbitého, zmordovaného. Oběšeného na vodovodním potrubí na stropě pomocí prostěradla. Policista na mě koukal překvapeným výrazem, ale pokýval hlavou v souhlasném gestu. Chudák Jerry, tohle si nezasloužil. Dopověděl jsem mu zbytek. Zeptal se mě ještě na pár otázek. Když jsem mu na vše odpověděl, dopsal vše do knížečky, co držel v ruce, zavřel ji a strčil do bundy. Nandal si čepici. Velice mě mrzí vaše ztráta, pane Coltmane. Přeji vám brzké uzdravení a doufám, že se z toho brzy dostanete. Rozloučil se a odešel. Z tohohle už se nikdy nedostanu. Ta hrůza, co jsem tam prožil. Ty jizvy mi to budou neustále připomínat. Jerry měl pravdu. Není jiné cesty ven.